Strana 29, cvičení 3C, přečteme si zadání. Narýsujte obdélník OPRS, délka strany SO rovná se 4 cm, délka strany OP rovná se 6 cm. Vypočítejte jeho obvod. Tak jak budu postupovat? Nejdříve náčrtek, potom vypočítám obvod, konstrukce a závěr. Takže náčrtek. No ale já musím už u náčrtu trošku uvažovat, Jestli ten obdélník bude takhle nebo takhle. OP 6 cm, r s s o 4 cm. Hm. Takže to bude normální obdélník. Tak pojmenujeme vrcholy o p r s, pojmenujeme strany o p r s a připomeneme si pravé úhly. A teď se ještě podíváme. SO 4 cm, takže 4 cm rovná se strana S, OP strana O rovná se 6 cm. Doplním i ty protilehlé strany. Tak. Výborně. Náčrtek by byl, a teď se pustíme do obvodu O rovná se dvakrát a plus b, čili součet vedlejších stran v obdélníku. No, ale já tedy a plus b nemám, ale to nevadí. Sousední strany jsou tyhle, ty, takže já za a dosadím 6 cm, za b 4 cm, čili o rovná se dvakrát 6 cm plus. 4 cm, čili obvod rovná se dvakrát. součet je 10 cm, obvod rovná se 20 cm. Tak, máme obvod, máme náčrtek, jdeme na konstrukci. Tak, vezmeme si třeba trojuhelník, přímá čára a začneme tady délkou strany OP 6 cm. O. Přiložíme nulu, No, to mě skoro nevyšlo. 6 cm. Tak tady trošku lépe. Takhle blíž. O. P. Tak nyní. Trojuhelní na trojuhelníku využije risku, kterou přiložíme. trojúhelník přisuneme k bodu O, ne, takhle, styčíme kolmici, to samé děláme, tak, tady to bylo takhle, ne. Zborně. No a teď pokračujeme. Bod S vzdálen 4 cm. No. 4 cm. A to je bod S. A teďka ještě narysují bod R. Malinko nahoru. R a vrátím se k trojuhelníku s ryskou. No, tak a teďka bych to přesně, přesně propojil. Tak, obdelník OPRS. Zakončíme to zápisem. Takže obdelník OPRS. Tak a teď se musím podívat, co jsme znali SO, stranu SO, délka strany SO rovná se 4 cm. Potom jsme znali ještě délku strany OP. 6 cm. No a vypočítali jsme obvod, který měřil 20. Centimetru. Výborně náčerte, konstrukce, zápis i vypočítaný obvod. Docela zajímavá úloha, až jsem se u toho málem zakoktál.